Zdravím vás, vážení diváci, já jsem vypravěč a budu vám vyprávět tento příběh. Příběh o hrdinství, válek, smutku a radosti. Ale ještě předtím, než se do toho pustíme, tak vám řeknu něco o našem světě. Náš svět se rozděluje celkem na 3 kontinenty. První je západní kontinent, ve kterém leží státy s nejrozvinutějšími civilizacemi. Druhý je severovýchodní kontinent, který je nejvíce využíván k těžení nerostných surovin a je to nejvíce válkou postižený kontinent, která tento ostrov sužovala několik let. A třetí je jihovýchodní kontinent, který je nejméně prodbádán, protože na něm žije kmen, který na jakéhokoliv cizince zaútočí. Podle svědectví těch, co přežili a vrátili se, jde o lidi, kteří se podobají spíše zvířatům a jejich náčiní a zbraně jsou dosti zaostalé. Naše vyprávění začíná v roce 1180. V tu dobu se totiž na tomhle světě začaly tvořit první státní útvary. Prvními státy na západním kontinentu bylo Grécijské království, jejímž králem byl Turung, a Nordruské království, jemuž vládl Bužduk I. Tyhle dva státy spolu žili v míru. Na severovýchodním kontinentu to bylo Lobské království a Jonské království, která už od svého vzniku vedla proti sobě války o území. Tahle válka trvala až do nástupu Aragorna I. Na jonský trůn a uzavření míru po více jak 78 letech válek. Na západním kontinentu vše bylo v pořádku až do doby, kdy se v roce 1220 v Nordruském království rozmohly revoluce, které vyústily ve válku s rebeli. To pro nordruskou armádu nevypadalo dobře a už se zdálo, že rebelové vyhrajou. Po jednání s Durusem I., králem Grécie, se do války přidalo i Grécijské království, které pomohlo zatlačit rebely na jih a ujednat mír, na což vznikly dva nové státy. V době války s rebely nedokázal Durus I. sám řídit zemi a zároveň kočírovat válku, a tak pod hrozbou útoku svých přívrženců se v roce 1223 z Gréckého království odtrhly 3 další státy. Krátce na to, v roce 1225, umírá Durus I. na následky pádu z koně a nastupuje na jeho místo syn Dorus II. V momentální době je ve světě mír a království pořádají různé turnaje, obchodují mezi sebou a dělají další různé kratochvíle. Jistě vás ale zajímá i něco o státech, které zde jsou a které jsem tu už zmínil. A tak si je pojďme ukázat. Ledové království, nebo též ledové krajiny, je malá země, která oplývá několika horama a horskýma řekama. Vládne tam lid Junů, kteří jsou zde od doby, co se rozpadla původní Grácia. Nynějším panovníkem je Dumbas I., který na svůj trůn usedl po otcově smrti v 18 letech. Kvůli zimě, která je v této zemi 9 měsíců, se nedá skoro nic pěstovat a tak je království odkázané na zásobování z okolních zemí. Zdejší obyvatelé jsou velmi odolní a dobře připravení na přežívání v kladných podmínkách. Kvůli horám, kterých je v zemi hodně, se daří ledovému království těžit alespoň nějaké malé množství zlata a železa. I díky ním se podařilo během válek se Svildským královstvím odrazit všechny jejich útoky. Svildské království je druhá největší země na západním ostrově. Tohle království vzniklo po rozpadu původní Grácie a jako prvním panovníkem se stal Henry I. z rodu Durusů, který se o zemi staral a stavěl zde hrady a zámky. Po smrti Henryho I. nastoupil na jeho trůn syn Henry II., který začal stavět víc opevnění a na hranicích. Taktéž začal válčit s ledovými krajinami, které se mu nikdy nepodařily dobít. Svildské království je dost bohaté, co se týká přírodních surovin, a proto se řadí mezi nejbohatší země na světě. Velká část obyvatel slouží v armádě a pro ty, co chtějí do armády v budoucnu vstoupit, se dělají přípravy. Král Henry II. Pořádá často turnaje a další kratochvíle. Grécké království byl jedním ze států, který tvořil spolu s Nordruským královstvím jediné 2 státy na tomto kontinentu. Grécké království má ve znaku srp a meč. Srp má znázorňovat úrodnost kraje a jeho krásy přírody a meč jakožto symbol dobré a silné armády. Prvním králem Gréckého království se stal Zipta, zvaný jako Moudrý král. Za jeho vlády totiž země nejvíc kvetla a spokojenost poddaných byla dobrá. Po smrti Zipty se na trůn dostal jeho syn Dorus I., který už nebyl tak moudrý po svém otci a rovněž byl i neschopný v panování. To vedlo až k tomu, že se z Gréckého království osamostatnily 3 státy: ledové krajiny, Svildské království a Ordské království. Země tím přišla o značné množství přírodního bohatství a navíc nedlouho
Po rozdělení umírá Dorus I. na následky pádu z koně. Nyní je na trůnu 23letý Dorus II. Země se zatím nepotýká s válkami a snaží se žít v míru. Ordské království je zemí, která sousedí s 3 nejsilnějšími státy na západním kontinentu. Tato země je známá svou skvělou a pečlivou práci se zlatem a dalšími kovy. Díky tomu je tato země známá svými výrobky a přezdívá si ji jako království klenotů. Tato sice malá země má dobré vztahy se s každým královstvím. Orskému království vládne král Hurk I., který pochází z rodu Rusů. Na trůn se dostal po rozpadu původní Grácie ve svých 21 letech. Zdejší obyvatelé jsou farmáři, obchodníci a klenotníci. Hurk I. má jednoho syna Orga I. a dceru Amoru. Norduské království je země velmi bohatá na honosné lesy a celkově je tam příroda dost rozsáhlá a tak se tam najde spoustu krásných míst. Převážná část obyvatel jsou obchodníci anebo stavitelé, neboť právě těžením některých lesů se vyprodukuje celkem dost kvalitně zpracovaného dřeva, se kterým obchodníci obchodují a stavitelé staví různé stavby, nejčastěji jsou to právě lodě. Z toho důvodu má toto království tu největší flotilu. V severní části Nordurského království žije až 70% obyvatel a zbytek, co žije na jihu a jihovýchodě, jsou lidé, co tam mají své vesnice a vozí dříví na sever. V minulosti bylo Nordurské království jednou ze 2 států na západním kontinentě. Poté se však rozmohla revoluce a začala válka na jihu. Nordurské království se začalo zmenšovat. A jediné, co zachránilo zemi, byla armáda Gréckého království. S touto pomocí se podařilo povstat zatlačit, až došlo k míru, kdy vznikly 2 státy, Adomirské království a Peltské knížectví. Král Burung má ještě 2 syny, Burunga II. A Tapa I. Adomirské království je dost malý stát. Vznik po skončení války s Nordurským královstvím. Adomirskému království vládne Jord I., který usedl na trůn ve 20 letech. Občané v Adomirském království jsou velmi dobří farmáři, rybáři a lovci. V této zemi jsou velmi krásné řeky a v okolí jsou vidět následky války. Adomirské království má velmi dobré vztahy s Peltským knížectvím a Grésijským královstvím, do kterého dodává ryby a kožešinu. Co se týká nerostných surovin, těch moc v Adomirském království není. Z 80% je to rovina a v těch 20% se těží jen malé množství železa. Armáda této země není nijak silná. Po válce království ukořistilo některé zbraně, ale není jich tolik pro celou armádu a navíc není moc schopných velitelů, kteří by se o armádu starali. Peltské knížectví je nejmenším státem na světě. Tato země vznikla po bitvách mezi Nordurským královstvím a povstalci, kteří dnes mají Adomirské království. Knížectví vzniklo jako dík krále Jorda I. za pomoc ve válce s Nordurským královstvím. Peltskému knížectví vládne kníže Subum. Tato země oplývá lesy a hezkými loukami. Obyvatelé jsou zde většinou obchodníci a farmáři. Peltské knížectví není bohaté na nerostné suroviny a tak se většinou musí nechat dovážet anebo nahrazovat dostupnými materiály. V této zemi se taky nachází hodně hradů, které zde byly postaveny Burungem I., když jsem jezdil na jih odpočívat. Lobské království se nachází na severovýchodním kontinentu a sousedí s Jonským královstvím. Dříve vedlo toto království válku s Jonským královstvím, které decimovalo krajinu a místní obyvatele. Vše ukončilo jednání Jonského krále, který uzavřel mír. Lobské království je na severu pokryto sněhem skoro po celý rok a tak se většina obyvatel stěhuje k jihu, kde se snaží objevit pole a lesy zničené válkou. Na severu se zase těží dřevo a loví zvěř, ke které používají lovci své vlky. Lobské království si i přes mír dělá nárok na ostrov Kulša, který patří k Jonskému království. Jorské království se nachází na východním kontinentu. Tomuto království vládne král Argon I., který je výtečný diplomat. Argon I. usedl na trůn v 17 letech po svém otci, který zemřel ve válce proti Lobskému království. Toto království má na svém území velké naleziště nerostných surovin a tak se velká část obyvatel skládá z horníků. Jorské království už od vzniku bojuje s Lobským královstvím a Argonovi I. se jako prvnímu z králů podařilo ujednat mír mezi těmito zeměmi. Bohužel v důsledcích dlouhých válek jsou obě země na některých místech zpustošené.
Jorské království je díky své rozsáhlé těžbě hlavním dodavatelem surovin pro ostatní země na západním kontinentu. Kmen Kuška žije na tajemném ostrově, který oplývá spoustou děsivých a zajímavých pověstí. Tento kmen je oproti zbytku světa velmi zaostalý a taktéž neprobádaný, neboť se většina průzkumníků, válečníků a panovníků bojí vydat na tento tajuplný ostrov. Kmen Kuška používá jako nejčastější zbraně právě kopík, dále také luk a šípy, či kamennou sekeru nebo i pěstní klíny. Někteří námořníci, kteří ale prý kolem ostrova proplouvají, je vidí, jak rybaří na lodích nebo přepadávají jiné lodě.